No, já jedu po slepu, víš co? Mně se odpojil kardán. No, právě že jsem se v tom hrabal. No. Modrý. Jo. Dobrý, už to má. Byla, ale boj. Mám vrchem nebo spodem? Jeď vrchem, klidně. No, jeď. Já jsem na auto. Jo. Já jsem na auto. Jo. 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 Dobrý. Vonka taky pěkně vyhoupla. Ta vidíte, je skvělá. Ty tam po výrobu zapadá sluníčko. Ale oni jsou opravdu rychlí. Já jsem si říkal, že tam mají ty videa, ale já jsem tam vždycky nějaký.